Krásný den, milí fanoušci deskových her, já jsem Iva z Bohemian Games, aktuálně nejmladšího českého vydavatelství. Děkujeme Krabicovému království za příležitost, abychom i my přispěli svou troškou inspirace do mlýna. A k mlýnům se dneska ještě vrátíme. Ať už hledáte dokonalý dárek pod stromeček nebo inspiraci na příjemné chvíle s rodinou a přáteli, připravili jsme pro vás několik tipů na hry z dílny Bohemian Games. Pojďme se na ně podívat. Prvotinou našeho vydavatelství je karetní hra Café, která je určena pro 1 až 4 hráče od 10 let. Herní doba se pohybuje kolem 15 až 30 minut. Ve hře Café se společně přeneseme do Portugalska na počátku 20. století a staneme se obchodníky s nejoblíbenějšími druhy kávy té doby. Úkolem hráčů bude pěstovat, sušit, pražit a dodávat kávu do nejvybranějších kaváren. Café je určeno nejen pro milovníky kávy, ale také pro deskohráče, kteří ocení malou, rychlou hru, která umí pěkně potrápit mozek a je ideální právě třeba ke kávě. Pokud preferujete komplexnější hry, pak zajisté oceníte, že hra obsahuje rozšíření espresso, které hře dodává 4 nové typy políček a umocní zážitek ze hry. Naším dalším typem je nádherná desková hra Údolí tulipánů, kde se přenesete do Holandska konce 19. století a pro změnu se stanete obchodníky s tulipány. Hra je určena pro 1 až 4 hráče od 14 let s herní dobou kolem 60 až 90 minut. Ve hře Údolí tulipánů budete pěstovat tulipány a obchodovat s nimi na lokálních i mezinárodních trzích. Mimo jiné budete budovat síť větrných mlýnů, vylepšovat svá mlýnská kola, což vám umožní efektivnější akce. Řadu výhod můžete získat také díky najatým pomocníkům či uzavírání lukrativních smluv. Sólová varianta pak přináší souboj s královněným zahradníkem v každoroční soutěži o nejlepšího pěstitele tulipánů. Vítěz pak získává privilegium starat se po celý rok o královské zahrady. Jako dárek pod stromeček vám nabízíme krásný dárkový poukaz, který obdarovanému zajistí, že bude mezi prvními, kdo si se na hru Údolí tulipánů může těšit. To nejde. Přejeme vám krásné a pohodové svátky, klidný advent plný milých chvil a spoustu radosti při hraní deskových her, protože chvíle strávené s rodinou a přáteli jsou tím nejkrásnějším dárkem, který si můžeme navzájem dát. Veselé Vánoce!